Čauky, já vás vítám u nového vlogu. Hele, prostě. Zítra jdeme na Olomouckou filharmonii na Stranger Things, takže vás vezmu s sebou. A uvidíte ještě mnohem víc věcí, takže se pojďte dívat. By the way, jsem dneska děsně unavená, takže si tady piju svůj Red Bullek. A prostě jsem byla delulu, jo? Asi 2 dny po sobě jsem čekala prostě na 9. epizodu Stranger Things. Nebo nečekala, jsem šla spát a dala jsem si budíka na 2 hodiny ráno, proto jsem unavená. A ono kurva nic nevyšlo. Takže jsem zklamaná a prostě nevyspala jsem se, protože jsem dneska od 2 nespala. Já jsem pak nemohla usnout. Takže prostě asi na to už kašlu, asi to nevyjde, nebo já nevím. Hello, teď pojedeme na to Stranger Things, takže vás vezmu s sebou. Mám udělaný make-up, jsem ready a těším se, jaký to bude. By the way, jsem nastydla, takže mluvím jak debil, jo? Takže se omlouvám. Ještě jsme se stavili na mekáči, že? Protože proč ne, ty vole? Tak teď už jsme po mekáči, upadl mi jeden head. Super. Vlastně on ještě jí, jo, protože vždycky jí strašně pomalu a bere si pokud jí objednávky do auta, sežere si to prostě v autě. I'm so excited. A prostě jsem zvědavá, jaký to bude. Já jsem takhle nikdy na filharmonii nebyla, takže prostě uvidíme. Tak už jedeme domů a ještě jsme byli v Šantovce, kde mi Krištof koupil pyžamo. Úplně cute a ukážu vám ho, až budeme doma. A koupili jsme si maču. Ty vole, to auto je nějaký díl. A koupili jsme si maču a bylo to úžasný, takže vám sem dám nějaký videa, který jsem tam jakoby natočila. Jakože ty lidi, kteří hráli na ty hudební nástroje, jsou fakt borci a absolutně to nechápu a doporučuji každému, aby aspoň jednou šel na nějakou takovou filharmonii, protože mi to dalo takový klid na duši a bylo to úplně crazy. Tak my už jsme doma a máme za sebou bordel, ale to uklidíme zítra. Seru na to. A mám ještě maču, koupila jsem si pistáciovou a je mega po piči. Můžu to říkat na YouTube, ne? Snad. Můj přítel je tak hodný, že mi koupil Barbie set, prostě pyžamový set a je strašně cute. A strašně se mi líbí ty šortky, jo. Kurva, jak to patří. Se taky líbí. A mám to trochu oversized, protože prostě se mi v tom bude spinkat líp. Chápeme se. Vidíte, kolik tady máme Red Bullu a bordelu a to jsme vypili jenom za tenhle týden. Možná jsme jich vypili víc. Ale musím si přiznat, že každý má občas v pokoji bordel, takže prostě be real. Zítra máme takový rest day, protože prostě jsem furt nachlazená. Ale něco vám určitě natočím. A
trochu tady uklidíme. Hlavně toto jinak má uklizeno celkem. Tak jsme se vyspali a pojedeme nakoupit, nebo já jsem spala jako fakt dlouho, protože prostě mi není dobře, jo. Takže tak, ale pojedeme nakoupit, musím si koupit nějaký něco na ten krk. Udělám si nějaký rychlej make-up. Outfit. Beru si svetr. Protože tam pod nulou, jak jinak. Máme to nehodně sněhu, koukej. A jo, je tam sníh jak prase. Udělala jsem si obočí. A pojedu. A samozřejmě si vezmu můj oblíbený kabátek. Já mám i takovýhle ty kožichy, jo, takový ty, chápeme se? Ale mě z toho prostě padají ty chlupy. Se nebudu kupovat, vole, pravej kožich, nepodporuju. Tak jsme zpátky, já jsem si koupila toto. V DMku je to zázvor medu. Když to bude pomáhat, tak vám dám vědět. A doporučil mi to můj táta. Je to jako pálí jak prase, jo, jak je tam ten zázvor. Ale ještě mají jedno s citronem. Ale vzal jsem si ten zázvor, protože prostě je to lepší asi na ten krk. A dívám se znova na Stranger Things, jakože od začátku. A jestli 12. nevyjde ten díl, to pravý finále, tak to fakt napsali hodně blbě. A bude The Vanishing of Duffer Brothers, so... Jsem zpátky, včera jsem něco natáčela, protože mi ještě nebylo úplně dobře. A teď jdeme k doktorce, vlastně je 11 hodin, nebo skoro 12. A jedu k doktorce a Krištof taky, takže si pak asi dojdeme na maču nebo na nějaké jídlo, ale to uvidíte. Já mám pistáciový latte a on má pistáciovou maču. I love it. Tak já bych jenom chtěla říct, že už jsem zdravá. A chtěla bych tenhle vlog nějak ukončit, takže pokud se vám líbilo, tak dejte like, odběr a takový ty věci. Chápeme se. Nevím, nerada to říkám prostě. A uvidíme se u dalšího vlogu.